Strana 27, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte obvod a obsah jednotlivých rovnoběžníků, když znáte délku strany čtverce ve čtvercové síti. Cože to znám? Délku strany čtverce ve čtvercové síti. Úloha A. 1 cm. Aha, takže tady ta délka rovná se 1 cm. Dobře, tak se do toho pustím. Vidím čtverec nepojmenovaný. Vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D. D, tak ještě strany A, B, C, D. No ale já neznám délku, to mi stačí, jenom jedna strana. Délka strany A rovná se... No, když tady délka strany toho čtverečku je 1 cm, 1, 2, 3, 3 cm. A já mám vypočítat obvod i obsah. Tak obvod O to je, když sečtu všechny strany, tady jsou všechny strany stejně dlouhé, takže to je 4 krát A, takže O rovná se 4 krát 3 cm obvod tohoto čtverce AB, CD rovná se 12 cm. S jako obsah, když vynásobím sousední strany, které jsou ve čtverci stejné, a krát a, s rovná se 3 cm krát 3 cm, s se rovná 9 cm čtverečných. Ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, cm čtverečných. Tady jsme vypočítali obvod, Tady jsme vypočítali obsah. Podíváme se na B. Pozor, tady už ta strana toho čtverečku je 2 cm. Já si opět pojmenuji obdelník jako A, B, C, D. Strana A, strana B, strana C, strana D. A tady už budu potřebovat nejenom délku strany A, ale potom také i délku strany B, protože jsou rozdílné. Tak strana A. 2, 4, 6, 8. Ano, 4 x 2 cm rovná se 8 cm. A tady jsou 3 čtverečky po 2, takže 3 x 2, 6 cm. A už se můžu pustit do obsahu. Tak, obsah to je dvakrát součet sousedních stran A plus B. V našem případě je to dvakrát 8 cm plus 6 cm O se rovná dvakrát 14 cm obvod našeho obdelníku rovná se 28 cm. Tak to byl obvod a teďka obsah. Abych podtrhnu dvakrát. Obsah vynásobíme sousední strany, takže S rovná se 8 cm, tentokrát krát 6 cm, s se rovná 8 x 6 48 cm. Pozor čtverečných. Tak, ukázal jsem A, B a vy se puste do C. Pozor, délka toho jednoho čtverečku je 8 decimetrů a u D 60 mm. Přerušte si video a za chvíli se podíváme na řešení. doufám, že jste se s tím popasovali čestně, jenom bych se chtěl zastavit. Tady u toho čtverce, kolik je tahle ta strana? 1, 2, 3, 4 čtverečky po 8 decimetrech, takže 32 decimetrů a je to čtverec. A jak je to tady? 1, 2, 3, 4, 5, 5 x 60 mm, takže 5 x 6, 30, 300 a tady 120 mm. Tak se podíváme na řešení. Tak. My jsme počítali dobře, 12 cm, 9 cm čtverečních, a tady u toho obdélníka 28 cm, 48 cm čtverečních. A vy jste vypočítali 128 decimetrů jako obvod, obsah 1024 decimetrů čtverečních, a teďka to poslední. Tak tady, ano, 840 mm a obsah dokonce 36 000 mm čtverečných. Tak to bychom měli. Na celém videu jsme si připomněli, jak u čtverce a obdelníku vypočítáme nejenom obvod, ale i obsah.